byla likvidovaná vlastně sečkou jenom. Teď možná, jestli řekneš komponenty, co tady budete nazývat. Rozpadá. Ještě tady kořenový systém té řepky. Pšenice, pardon. Jo, tady vidíte život v půdě krásně. A když se podíváme na kořeny, krásně vidíte už tady mladý nový kořínky. Starý krásně navazují vlastně na ty kořeny, které byly tady před těma meziplodinama, že ty kořeny dobře rostou, rostliny pěkný, vypadá to velice pěkně, i ta struktura půdy a vidíte ten život, ty žížaly tady prostě jsou a krásně fungujou, vidíte ty bytky tady, pěkná práce. Tak a změříme ještě teplotu. Celý 4 stupně. Zkusíme ještě tady. Máme odbory od Tikejdy, takže je docela bohatá na draslomín, na fosfor.